Je tady pan Horvárka, vypadáte výborně. S radostí vám chci říct, že naším prvním hostem je Richard Müller. Děkuju moc krát, Richarde. S radostou. Rád vás vidím a vypadáte výborně. Už jsem vám říkal v zákulisí, já pořád čtu, Richard Müller odvolává koncerty. Ale to vůbec není pravda. Nemocnej, fotka s nohou, fotka bez nohy. To je pravda. No, ale kolem vás je vždycky taková atmosféra, že já to proto čtu, protože si říkám, no tak ten je ohrožený na životě, ten člověk zase. Ano, nebývá to tak. No a pak za 14 dní čtu, vystupoval tamhle, zpíval tamhle. Oni u vás si oblíbili jaksi jakýkoliv... Průser. Jakýkoliv průser, okamžitě, dobře se to asi prodává. Müller průser, to je určitá tradice, že jo. Ježíš, tak děkuju moc krát a s věnováním, no to je krásný. To je poslední deska. Poslední deska, píšu mnohý, že nejlepší. Jo? Ano. No tak vidíte, to je krásný. No ale tak jsem koukal, vy máte koncerty, všechno běží normálně, ne? Úplně normálně, len sedím na podiu, tak jako tu a je to velmi příjemné. No a tak on, celá řada zpěváků vystupuje tak, že sedějí, i když jsou mladí, úplně zdraví, tak vystupují, protože to je druh žánru, který to někdy vyžaduje. Jasné. Ale já tam mám kreselko, já nemám takovou tu barovou stoličku. No, vy máte křesílko. Kreselko. No, ale jde o písničky, ne o ten pohyb. Ty jsou stále rovnako dobré. No, a vy jste nikdy zas takovej tanečník nebyl, ne? Co? Jirka Korn, větší vzor. No, jako hejbal jste se, to pamatuju, a byl jste takovej někdy zdivočelej, jako že jo. Jste měl ty kožený kalhoty a takový, ne? Ano. No, to člověk nevěděl, kde je Müller, kde je kůže. Jako. No, ale tak dneska jste klidnější a taky lidi už vás znají, oni už vědí, na co jdou. Tak hlavní je, Richarde, když dostanou, co mají rádi a to dostanou. Ano, to dostanou. Jo. No, takže vám se vede dobře, ta noha je vyléčená? Noha jde o týžden, dva znovu na operaci. Noha znovu, jo? Noha znovu. Já vám chci dát něčeho napít. To jste milí. Vím, že to musí být nealkoholický. Můžu vám dát vybrat. Buď mám matonku tady. Ano. A nebo čaj. Čaj. Čaj, jo. Ano. Toho jsem se bál, no. našel jsem ho. Já jsem se bál, že ho No, nesmějte se, ale... Tak já tyhle ty věci v domácnosti, tak podívejte, jak to mám nachystaný tady. Dokonce můžete mít jako Angličani čaj s mlíkem. Krásné. No. Teďko jde o to. Tohle to je cukřenka, to jsem tušil, no. Takže já musím ještě... A nemáme šálky, máme? Máme, máme. Je. Tak to je všechno na vaši počest, Richarde. Děkuji pěkně, vážím se. Tady měl, co potřebujete. Já jsem se bál, že si ten čaj vyberete, já si ho dám s váma asi, no. Že tady budeme mít takovou hezkou atmosféru. Je to trošku vánoční už, ale to nevadí. Tak ono léto končí. Prosím vás, Richarde, a já jsem si uvědomil, vy když jste na Slovensku, tak jste v Bratislavě. Ano. Ale jezdíte do těch Tater tam, nebo občas se tam zastavujete u toho našeho společného přítele? Ano, když mám cestu okolo, tak se zastavím. Tak se stavíte. No? A on vám navaří, děcky. On mi navarí. Já jsem viděl, že on vám, a on dobře vaří. Jo, výborně. A hodně toho. Já mu vždycky napíšu, že chci kačenu. Jo. A je kačena. A on udělá kačenu. A vy rád kačenu? Ano. Já taky rád kačenu. No. Ale kačenu na různé úpravy. To může být i ta. Mám rád i tu čínskou, i tu. Ano. I tu thajskou. No prostě, když je někde kačena, tak mě to chutná. Jasné. Chcete tam cukr? Ano, poprosím, ale všiml jsem si, jde z toho dým. Je to teplé? Ten cukr ne. Tohle je trochu vlahy. Cukr je ledovej. Teda ledovej není, asi to bylo na nějakým tom, ale tohle to je vlahý. Super. No, ale tak chcete ten cukr? Ano, určitě. Jo. Mám vám ho tam dát? Budete tak hodný. Jo. No to si važte, to normálně nedělám. Kolik lžiček? Ještě jednu. Ještě jednu.
Dobře. Děkuji moc krát. Já si dám taky dvě, nemáte záč. Jste první, kdo tady takhle má ode mě čajíček. Si to vážím. No, ale já s radostí jsem vám to nachystal. Jsem to vařil celý odpoledne. Je to vidět. No, ale tak jsem si říkal, že vy se tak rád zastavíte, tak jídlo je jedna z radostí, kterou máme, ne? Jedna z posledních radostí. Jo, no tak posledních, tak pár radostí ještě máte, ne? Tak možno, vyjmenujte mi jich. No tak teď, když jste třeba vydal desku 2022, tak to je nedávno, tak to chvíli trvalo, než jste to připravil, ne? Tak v práci jste pořád produktivní. Ano. No tak. Ano. Tak co vám chybí? A teď budete mít zase koncerty na Slovensku. A i v Čechách. I v Čechách. No jasně. No. No tak vidíte, takže vy jste v plném provozu. S výjimkou sedění a na kresle je všechno, jak bylo. No. Prosím vás, a jaký vy máte, Richarde, program, když jste doma? Jste vy takovej komputerový? Já vůbec ne. Vůbec? Já absolutně, já mám dokonce tlačítkový telefon. Tlačítkové? Ano, jo. Taký ten starý, klasický, na který se nedá nič robiť okrem telefonování a posílání SMS-iek. To je jediné, co jsem zvládol. No dobře, a takže vy se zabavíte sám, ale bez komputeru, bez webu? Ano, já si tak pravidelně leškám na chrbte v posteli. No, to je základ. A prepínám televízne stanice. Televízní stanice. Preto já si myslím, že jsem taký slovenský pán Vodvárka. Jo. Lebo já každý den pozerám vašu reprízu. Každý den? Každý den, pokud jsem doma. Má nějaký léčebný účinky možná? No má, má. Těším se z toho. No tak to mě těší. To jste možná jedinej na Slovensku, ale nevadí. Nemyslím. Pánbu za to zaplať. No ne, tak to chápu taky. A druhá pravda je, že on je to určitý pohodlí. To mačkat jenom a co tam je, nelíbí další, že? No přesně tak. No, presně. Jak já tady opakuju, vždycky základní poloha savce je v leže. No pochopitelně, ale ne na břichu. Ne na břichu, ne, to je zdravý, je škodlivý. Protože byste si pomačkal papání. Tak. No. A pokud jde třeba o takový ty věci domácí, máte nějaký požadavky jako v rámci vaření a pohodlí? Minimálné. Jo? Já už jsem si odvykl, že mi někdo něco uvarí, takže jo, nemám tyto problémy. Vy jste si odvyknul? No, já jsem si odvykl. A co si teda, vy si vaříte sám? No, to už vůbec ne. Ne. A tak co jíte? Objednám si. Máme blízko takovou sympatickou pizzeriu, takže tam buď pizzu, alebo... Oni dovezou. Cestovinky, alebo také něco, alebo jem velmi, velmi málo. Dokonce někdy nejem celý den. No, tak to jsme kolegové trošku, no. No, ale vám těž nemá kdo uvarit, či ano? U mě je ta výhoda, že o tom mám s kým mluvit, že o tom můžu s někým mluvit, jak je možný, že zase nemáme jídlo, ale že jsme na to dva. Ale je pravda, že Ivanka občas něco jako uvaří, ale teď furt tančí, že jo? Takže to nejde, to je katastrofa. A já budu rád, našli její partnera adekvátně vysokého? Našli, no. Ano? No, o něj se nestrachujte, strachujte se o ní, ne o něj. Ne, o vás se strachujte. No, o mě se strachujte, no, a budu rád, když se vrátí. Jako, no. Znáte to, to jsou tam ty vztahy, to je nahnutý, to je no, tělo jasné, na tělo. Jasné, jasné. No, já tady si ze všech dělal vždycky srandu, že to je příroda a takový, no teď to mám doma, no. Jasné. Teda nemám, ona doma není, že jo. Já dostávám fotky, jak tančí, no, a když něco napíšu, tak mi přijde zpátky odpověď, moment, tančím. No, to si neumíte představit. Tak to se mě najméně netýká, lebo já nevládzem ani chodit. Ne, tak to je takový delikátní. A to s tím vařením, já když je plná lednice, tak nejím, to nevím, jak to máte vy. Když je plná lednice, jakože mi Ivanka nandá, řekne tohle, tak já... Tak, lebo si nevíte vybrat. No. No. A mě to jako nebaví tam ani chodit, to je plný, tak to se zavřu. Jasné, jasné. A to mám přesně tak isto. Taky. Ano. A když je úplně prázdná, tak u ní teskním, u té lednice, že kdyby tam byl aspoň jogurt, že bych si udělal hezký večer. Já mám já jogurt, protože je v nádobě, takže mám pocit, že jim tak kultivovaně. Jasné. No, že nežeru z papíru. Ale jinak mám taky tohle, že než bych si vařil, tak to radši nejím, nebo si něco objednat. No. A nebo tam dojít. Dojít s mojou nohou těžko. To je blbý, no, no, ono to je namáhavý, že jo. Ale tak, když je tahle ta, no tak v Bratislavě ty služby jsou, já tam, co jsem na vesnici, tak tam to není. A vy jste na vesnici trvalo? No hodně, no. Aha. No tak ta tančí, co bych tady dělal, že jo. To si to pořád uvědomujete, že jste sám doma. Jasné. No, než to na Kevin. Na tom venkově jsem tak trošku v přírodě, takže se můžu vylítat na zahradě. No. A trošku se rozptýlíte, ale tady si uvědomujete, no, ta tančí. A tančí... Ale vy žárlíte.
Nežárlím, ne, já to beru jako takovou smutnou sonátu v podstatě. To není ani žárlení, to je takový odevzdaný přístup, co má být, bude, jo. Tak ten tanec, to je nekonečný obětí. To je pravda. To je pořád v sobě. To je pravda. No. A pak, když přijede, tak já se trošku ostýchám i. Proč? No, jestli jí nebude vadit, když jí políbím, jestli jako to nebude moc, nebo jo, jasné, tak, jo? Že jasné. Jsi odvykla už třeba. Jasné. No, je to delikátní, no, uvidíme, no, tak v půlce října to začne a to ještě budou nervy, že jo. A to už teraz cvičia? No právě, to je divný, ne? No. Já nesebral odvahu zeptat se, jestli všichni, že jo. Jsem dělal, jo, jasně, no, protože to trénuje pořád. A já jsem si říkal, to je divný, no, ale tak to bych se jako zesměšnil, kdybych se na to vystával. Taky byste si dal matanku, jo? Tak tohle je pro vás, prosím. Děkuji moc krát. Prosím. Ale tak... Tak vy na Slovensku máte taky ten Stardance, ne? Jasné, velmi populární program. No, to je strašně oblíbený. No, no, no. To, a milují to hlavně ženy. Ženy milují tanec. Ano, ano. Vy jste tančil jako mladý s holkami? Nikdy v životě. Ne? Já jo, já rád. Fakt? No. Ale já jim musel držet pevně, oni chtěli zpátky. Ale já miloval taneční třeba. Chodil jste do tanečních? Nie. Ne, já jo. Fakt? No, já to miloval, protože já jsem si vybral holku a říkal jsem si, musím být u ní první. Tak když nám jako se chystal dát ten povel, tak já čekal jak ve startovním bloku. A doběh jsem tam, byl jsem první, ale ten její výraz nebyl šťastný. A její matka, ta na to byla ještě hůř. Ta matka udělala si jako jí. Ale já byl šťastný, že jsem díky té rychlosti. Jasne. Bohužel byli takový, to nevím, jestli znáte, že tancujete s tou partnerkou a oni pak řeknou, že nějaká volenka, mazurka, nebo jak se to jmenovalo, a že se to posune o jednu. Vy máte partnerku, pro kterou jste si doběh, nádherná holka, jo. A oni řeknou, a teď se to posune o jednu a tam, hele. To je nějaký geometrický rozměr, hej? No ne, taky. To je, no, tam vedle hrouda, že jo. Ale jako měl jsem to rád, protože to byla jedna z šancí, jak ta holka, když jste doběh s mým prosit, si nedovolila říct, vypadni, tak šla. Radost neměla, a mě to bylo jedno, hlavně, že jde. No tak to znáte, ty vztahy, to se takhle vyvíjí celý život, že jo. A vy jste jako zpěvák samozřejmě to měl trošku jednodušší, no. S balením bab? No. Vůbec ne. Jak to? Ne, vůbec, já jsem nikdy nezbalil nikoho. Možná si to nepamatujete. Pamätám si, že som nikdy nezbalil nikoho. Jak je to možný? Jak je to možný? Neviem, proste oni... A co ste dělal? Oni majú predo mnou strach asi, alebo čo? No to měli přede mnou taky, ale já je uklidnil. Tak ja som na to nemal príležitosť ich uklidniť. No ne, a po koncerte ste dělal co? Po väčšine som si prezliekol kostým do normálnych šiat. No. Pohol som sa smerom k sále a tam už nebol nikto, len technici, ktorí skladali aparatúru. No tak, ono máme dneska takovou zvláštnost, takže já zatím Richardovi poděkuju, ale nebojte se. Zaspívá. Ještě zaspívá taky.